vlastně jako taková, řekněme, solo pracoviště uvnitř těch velkých Kavčích hor a separátní unikátní pracoviště, kde se animuje. Kde pracují mimo jiné mý dva kolegové, kteří tu prezentaci dnes připravili. Je to produkční toho studia Animo, Anna Švehelková a animátor Ladislav Calicar. Kolegy poprosím, aby se pokusili, jinak ta prezentace bude samozřejmě lepší, když ji doplníte dotazama. Nebojte se, vyklidně zastavit, dejte se, jsme tu pro vás. Tak prosím, a vám přeju hodnotný zážitek. Dobrý den, já jsem tady jako kolega Anna Švehelková, produkční animační studia Animo, s pracovním názvem, který spadá vlastně pod trikovou postprodukci, což je jedno z oddělení České televize, který zajišťuje, jak název napovídá, trikovou postprodukci. Animo vzniklo v roku 2006 a od té doby se podílíme na výrobě animovaných filmů, seriálů, znělek a jiných pořadů v rámci České televize. Jak můžete vidět na tom slajdu, tak za 10 let jsme vyrobili 11 zkresných seriálů, což teda ve velmi většině případů jsou večerníčky a dalších jako téměř 20 jinglů, znělek, animovaných titulků, animací do obrazu a podobně. Většinou spolupracujeme s centrem výroby dětských pořadů, ale v poslední době se začíná hodně rozjíždět i spolupráce s centrem výroby dokumentárních filmů, protože vrátíme různé třeba dokumentární cykly historické a tam mnoho tvůrců chce nějaký jako animovaný vložky, který můžou ilustrovat, o čem ten seriál je. V tom máme radost, protože všechno, co animujeme, jakoby pro jiný publikum než pro děti, tak je pro nás vždycky zajímavý. Většinou máme dva přístupy ve výrobě animovaných filmů. Buď je to zpracování kresného animovaného filmu, kdy nám vlastně externí animátoři, který najímá produkce toho daného pořadu s externím zdrojem, tak nám dodá animace, ať už na papírech klasicky, který dále zpracujeme, nebo v digitální podobě. A my vlastně uděláme všechno, jakoby, co se týče postprodukce. Takže je nějaký skenování, barevné zpracování, podobně, to bude pak mluvit kolega, střih, případně barevné korekce a s nějakým masterem. Druhý přístup je výroba animací vlastními prostředky. Máme zázemí, jak technický, tak lidský, i na samotnou animaci od jakoby storyboardu až po ten výsledný tvar. Další části té prezentace budou takové čtyři oblasti, vlastně nejčastější technologické přístupy výroby animace, které u nás používáme. Na začátku každé té sekce bude vždycky video sestříhaný z ukázkových pořadů toho daného přístupu. A teď bychom se koukli asi na první. Nezapomněla jsem na něco? Prvním krokem pro nás je jednotlivé fáze zdigitalizovat.
snímat je pod kamerou a ten první krok je výsledná animace, je vlastně takový jako náhled pro režiséra. Říkáme tomu line test, aby věděl, vlastně, jak se mu ty figury pohybují, jak mu hrají, jak mu jede kamera. A je to vlastně poprvé, co ty figury na tom díře dostanou takový jako život. Jakmile máme nasnímáno v počítači, jakmile jsou kresby zdigitalizovány, tak je potřeba je načasovat. Časujeme je podle timesheetu, podle papíru, který nám, nebo podle tabulky, kterou nám dodá sám animátor, kde on už má zanesenou vlastně tu animaci v časové ose. My to podle toho jenom převedeme do počítače a tímto animaci vlastně načasujeme. Tak jenom bych si chtěl, že možná v rámci úspory času, peněz, animátorovi ruky a podobně, tak samozřejmě on neprofázovává nebo nekreslí znovu všechny fáze. Tu fázi se může recyklovat, proto slouží ten timesheet, že vlastně se můžeme využívat tam na nějaký ten skok vlastně několikrát, když třeba ten pohyb opakujeme, protože pak to něco kreslí celý. To je vyzmění rubu, je to rozhodně výhodnější. A ještě k tomu dodám, že v té výrobě, protože kreslená animace je náročná jak na čas, tak na finance, takhle animuje vlastně každá druhá nebo každý druhý frame, každý druhý okýnko toho filmu podle vlastně potřeby. Tak odčasování animace si režisér vlastně tu animaci schválí. Pokud uzná, že animace je v pořádku, tak přecházíme k dalšímu zpracování a tím je vlastně vytažení kreseb na fázi animátora do kultury. Animátoři na papír kreslí obyčejnou tuškou, protože v té první fázi je ještě spousta oprav. A následně vlastně ty schválené kresby jdou kulturistkám, což jsou také externisty, které dělají většinou z domu nebo z nějakých externích kapacit. A jejich úkolem je vlastně ty špinavý překumulovaný kresby překreslit do výtvarného tvaru. Konturistky zároveň hlídají výtvarno a veškerý takový podružnosti, jako třeba, že tady postavička má 4 prstíky nebo tamhle jako určitý tvar nosu, tak konturistka to musí ohlídat a opravdu to překreslit tak, jak si to ten výtvarník přál. Protože potom, když to už zdigitalizujeme a dál s tím pracujeme, už jakoby s tou čistou kresbou, tak už je docela náročný se k tomu vracet a může to i tu výrobu vydržovat, kodrénovat. Ještě tam chci říct, že ty konturistky mají, nechci říct povinnost, ale to spíš jejich iniciativa nebo kolikrát i naše přání. Když ty animátoři kreslí ty jednotlivé fáze, tak se jim stává, že těch fází nakreslí v celku. Nakreslí figuru, nakreslí k tomu všechny ručičky, ale ve skutečnosti ta figura třeba interaktuje s nějakým objektem na pozadí a my třeba potřebujeme tu ručičku mít před tím objektem a ona je nakreslená k té figuře. Tak ta konturistka nám tu ručičku odhodí do zvláštní vrstvy, takže ji potom skenujeme vlastně zvlášť jenom tu ručičku bez toho těčku. Tak pak po té kultuře nebo po zpracování vlastně do kultury se k nám ty kresby opět vrátí. A my je znovu zdigitalizujeme, tentokrát je ale digitalizujeme pomocí skenu, kdy jednotlivé fáze naskenujeme do toho počítače. Je to mnohem rychlejší, než by to snímat pod tou kamerou, ale jestli se ptáte, proč nesnímáme pomocí s kamerou ty testy, tak to čistě z ekonomického a praktického hlediska, kdy ty kresby od těch animátorů k nám přichází nakreslené většinou jako tuškou, a většinou jsou potom ještě žmulky, kurkumy a jiné věci.
kdybychom tyhle vrstvy prohnali tím skenem, tak po několika desítkách jakoby toho, těch kreseb prohnali tím podavačem, tak by se ten podavač zanesl těma žvolkama, zanesl by se tím grafitem od té tušky. A když bychom na tom skenovali potom tu čistou kresbu, která už je prostě černobílá, tak by nám to vlastně na tom papíře tý kresby udělalo škody od toho grafitu. A proto je lepší kresby od animátorů snímat pod kamerou a čistou kresbu už skenujeme velmi skenu. No ono, to souvisí s tím, že opravdu my spotřebu těch jednotlivých fází a vlastně papíru máme opravdu velkou. Na jeden osmiminutový díl nějakého animovaného seriálu kresleného padne asi 12 000 papíru, těch, které bychom, i kdyby jenom polovinu z nich měli jako skenovat dvakrát, tak to by nám ty skeny podcházely. Tak, v okamžiku, kdy máme kresbu zdigitalizovanou, kdy máme zdigitalizovanou konturu, tak ve speciálním softwaru jednotlivé fáze vybavíme, kolorujeme a dále vlastně posíláme, dále zpracováváme pomocí takzvaného kompozitingu, kde vlastně k tomu záběru přidáme pozadí, přidáme k tomu stíny, efekty, jako třeba rozmazání, přidáme jízdy kamery, přibližování, oddalování, podle toho, co je prostě napsáno ve scénáři nebo co vyžaduje režisér a kamerý. Pak dochází ke schválení záběru pana režiséra, pokud jsou záběry v pořádku, tak následuje střih, který se nás více vědě už potom nedotýká. V zásadě je to tak, že říkám tomu, že střih u animovaného seriálu je taková společenská záležitost, že většinou na tom jednom 8-10 minutovém dílu potřebují tak 4 hodiny, aby to tak jako ve střižně seřadili za sebe. Samozřejmě jsou výjimky, máme i jako několikadenní střehy animací a tam už ale většinou se potom jako tam to prostě režisér třeba řeší nějaký kompozice a takhle a dáme hodně oprav a oprav. Ale většinou je to opravdu tak, že se neanimuje nic moc navíc a jenom se to vlastně jako naskládá za sebe. Za normálních okolností u hraného filmu nebo třeba klasické loutky by následovaly ještě barevné korekce, který u animovaných, u kresleného seriálu nebo ploškovýho většinou odpadají. Taky už jsme ale zažili, že režisér potřeboval potom ještě barevné korekce, kde třeba ještě dodělala nějaký jako digitální vynětice a podobně, ale většinou to končí u nás střihem a výpisem na nějaký finální nosič. Tak když si to teda shrneme, tak pro nás, co jsou výhody, co jsou nevýhody tohoto zpracování nebo tohoto způsobu zpracování animovaného filmu kresleného, tak jednoznačnou výhodou jsou zatím ještě dostupní zkušení animátoři. Spousta z nich prošla krátkým filmem s lidskými ateliéry, takže mají dostatek zkušeností a navíc vlastně práce s tím médiem, s tím papírem jim nedělá žádné potíže, protože jsou na něj zvyklí vlastně odjakživa. To médium je trošku potom nevýhodou v tom smyslu, že tu výrobu trošku zdržuje, to za prvý. A za druhý se ho spotřebuje velké množství. Už tady zaznělo, že prostě na 8-minutový díl jednoho seriálu se spotřebuje skoro 12 000 těch papírů. Z toho polovina jde na vrub animátorům a druhá polovina většinou kulturistům. Což samozřejmě z produčního hlediska leze psychologicky. No. Navíc je potřeba ty štosy papíru, ještě třeba nějaký čas archivovat, takže je potřeba nějaký sklad, nějaké místo, kde se tyhle ty kresby uskladní a nakonec stejně většinou končí v recyklaci. A ještě tou další zásadní nevýhodou je, že některé kroky tohoto procesu se vlastně opakují. Jo, když si vezmete, že vlastně musíte dvakrát zdigitalizovat tu kresbu, tak to máme potom taky nějaký čas vlastně ušetřit. Tak, teď si povíme o dalším pracovním postupu, který je tomuto velmi podobný, a
nevyužívá to médium, nevyužívá toho papíru a jedná se přímo o digitální kresbu a tak se budou paperless animace. Některý jdou i udělat vlastně na počkání v rámci toho schválení, protože většinou režisér Zdeněk nám přijde a schvaluje to u nás. Výjimečně si posíláme nějaký náhledy, ale to může generovat samozřejmě nějaký nejasnosti, pokud to třeba mluví. V paperless animaci v tom pojetí, v jakém ji používáme my, většinou není potřeba nějaká dodatková konturizace nebo dodatkové kreslování kontury. Záleží to spíše na domluvě mezi animátorem a výtvarníkem a taky na tom, jestli je animátora jakákoliv jiná kontura než čistá linka spíš nezdržovaly od té animace. Pokud by měl výtvarník nějaké specifické požadavky na tu konturu, nevím, aby byla více rozhleněná nebo zvenku kontury širší, uvnitř slabší, tak pak je možnost, že animátor, který ty kresby, nebo který ty fáze nakreslí, tak potom další někdo pod něm člověk, konturista, digitální konturista, může tuto konturu vytáhnout. Někdy stačí prostě použít počítačový efekt, a konturu vlastně tvořit uměle nebo její specifický vzhled. Ale jinak v tomhle procesu víceméně pro nás není potřeba konturovat. Takže vlastně rovnou z toho schvalování bychom se dostali na kolor těch fází, který je úplně stejný vlastně jako v tom předešlém procesu. Vychází vytvoření palet a barvení jednotlivých fází. Compositing opět složí se jednotlivé fáze s obrazem, jednotlivé záběry s pozadími, dodají se různé efekty, pak se opět schvaluje, se dostřižuje. Když si shrneme tento proces, tak pro nás má určitě nesmírnou výhodu v tom, že od animátora dostaneme už digitalizované kresby, a nepotřebujeme k tomu žádné další zařízení ani žádné další operátory, aby jsme ty kresby digitalizovali. Další výhodou je, že může odpadnout proces kontury,
a ve smyslu jsou jako se přímo kulturou, jsou vyčištěné, nevzniká nových žádné jakoby smetí, které se může spavit na těch papírek, které jsou skenované. Mluvili jsme o tom, že snadnější a rychlejší opravy, kde stačí prostě jenom v počítači náznou gumou něco posunout, něco zapravovat. Rozhodně velkou sporou nebo velkou výhodou je spora materiálu, což ocení zejména produkce, kde prostě nejsou potřeba papíry, tušky, všechny ty věci potřeby, kreslící potřeby. A zároveň celý ten proces nám ušetří i čas, protože nemusíme digitalizovat, protože nemusíme kontrolovat. Nevýhodou se nám zatím jeví prozatímní nedostatek zkušených animátorů. Není to tak, že by třeba ty lidé, co se k nám hlásí, nebo se kterými máme nějaké zkušenosti, nebyli talentovaní. Je to spíš o tom, že animovaný film, kreslený animovaný film, jako jsou ty krátké seriály, vyžaduje hlavně toho řemeslníka, toho animátora řemeslníka, který za prvé dodržuje výtvarné typy, kreslí podle požadavků výtvarníka, podle požadavků režiséra. A navíc se musí i ohlížet na to, jak animují jeho kolegové, aby v celku to dílo, ten výsledný produkt, ten výsledný film, aby na něm nebylo pozornost, že to vlastně dále více. To je určitě několik kateder animovaného filmu v Čechách. Animonově určitě chrlí spoustu šikovných jakoby animátorů, ale většinou ty lidi mají ambice dělat autorské filmy, což je strašně super, ale opravdu tady v té, řekněme, televizní výrobě nebo obecně sériové výrobě opravdu musí člověk trošku zahodit nějakou svoji tvůrčí stránku a opravdu jakoby pracovat jenom s těma podkladama a podle pokynů, který mu dají ty tvůrci. No. Zatím jako, to vidíme jako nevýhodu, protože zatím jsme nepociťujeme nějaký příval zájemců o takovou práci. Navíc máme tady na druhé straně jakoby, hodně šikovných a zkušených animátorů z té staré školy, ale možná to je pro mě spíš jako nevýhoda v tom, že už nejsou všichni tolik schopni se přizpůsobit těm novým technologiím a těm novým postupům. Je těžko, aby ho pouštěli si na to médium ten papír a zkoušeli kreslit fáze, zkoušeli animovat počítači. Neříkám, že všichni se nepřizpůsobili nebo nepřizpůsobili jakoby tomu kroku v té animaci těch technologiích, ale už to není pro všechny. Oni naopak můžou předat ty své zkušenosti právě těm mladším, co se týče té animace, jak jsou hodní toho principu. Ale s těmi technologiím asi do úplně poradí, já si myslím, že tam nastupující generace animátorů. Tak tady vidíme vlastně srovnání obou těch technologií. My vidíme, které procesy nám v tom druhém procesu vypadly, což je vlastně ta animace, teda což je ta digitalizace pomocí kamery, pomocí skenru a kulturování. O to je vlastně ten proces jako rychlejší, když si vezmete, že na jednu minutu animovaného filmu potřebujete kameru, potřebujete člověka, který bude sedět 14 hodin u té kamery a ručně podní obrace jednotlivé fáze. V každém tom záběru jich může být třeba i 500, záleží prostě, jak ten záběr je obsáhlý, kolik jsou je figur, kolik prstev. A k tomu si připočtěte vlastně 2,5 hodiny na jednu minutu animovaného filmu skenu. Jo, to skenování je opravdu nesrovnatelně rychlejší, ale zase by to bylo
těch papírů, tam už jsme o tom mluvili, je to nějakých 12 000 papírů na 8 minut, krátkého animovaného filmu. Jen pro zajímavost, za těch 10 let se v české televizi prokreslilo nějakých 1 800 000 kusů těch papírů, což by stačilo na pokrytí skoro 20 fotbalových hřišť. Ještě tam je takový malý úskalý tý animace na papír, že vlastně každý ten papír musí být speciálně, musí být speciální vlastně díry, které budou sedět do animačních děl a těch jakoby strojů nebo firm, který tohle to dělají v republice moc není. Už může Česká televize spolupracovat s jednou firmou. Takže jako bohužel ta klasická technologie si pomohla. Ale se s tou firmou, aby se tomu vůbec někdo tady věnoval v té republice, tomu výrobě těch papírů a tomu lochování, tak je potřeba odebrat určitý počet těch papírů, což se samozřejmě počítá na palety, ale na kusy. A jinak tyhle dvě technologie samozřejmě můžou fungovat vedle sebe, není to tak, jako, že by jedna technologie vytlačovala tu druhou, spíš je to dáno i tím, že těch papírů je teda zatím pořád dost a těch zkušených animátorů, kteří kreslí na ty papíry, je taky dost. Bude to asi tak, jakože jedna z těch technologií vymizí prostě takovým postupem času s tam spánem a ta druhá zaujme postupně její místo. Tak. To by bylo tady jaké klasické kreslené animaci a v její variantě bez papírové nebo paperless animaci. A teď si řekneme něco o animaci poštové nebo digitální pošta. Každá postavička v několika pohybových fázích, rozřezaná na ručičky, hlavičky a podobně, podle toho tvarníka, ručně vystříhaná a naanimovaná a vedle toho vpravo vlastně digitální ploška, která je vlastně kompletně dělána na počítači, takže my dostaneme hotový podklady od tvarníka a vlastně naanimovaný počítači jakoby za pomocí nějaký digitální loutky. Ta digitální ploška, v podstatě její zásadní výhodou je úplně ta samá výhoda jako klasické plošky, když ctí toho výkonníka, který připraví ty podklady. A pro nás je víceméně jedno, jakým způsobem, ať už vzniknou opravdu počítači pomocí nějakého grafického softwaru nebo pomocí fotografií nebo naskenovaných obrazů.
výsledek je pořád ten týž v tom softwaru, s tím pracujeme jako s opravdovou ploškou. Jsou to jednotlivé kousíčky, skládenky, za které se potom animují jednotlivé pohyby. Ten postup je úplně stejný jako u klasické ploškové animace. Opět animujeme pod kamerou, byť virtuální v tom počítači. Máme to o dost snadnější v tom, že jakož nepracujeme s filmovým pásem, tak ty opravy, nebo ten výsledek naší práce vidíme okamžitě. Opravy jsou v podstatě taky dílem okamžiku. Navíc nám odpadá na těch ploškách efekt stínu, který může být a nemusí v některých případech být žádoucí. Záleží na přání toho výtvarníka, jak moc se chce přiblížit tomu, aby to vypadalo jako pod klasickou kamerou, nebo mu to nevadí ploška, prostě plochá. A co se týče nevýhod, tak hlavně jsme nějaké vyhledali spíš, jak tomu možná řekli, a animátoři, kteří s tím procesem prošli právě pod těma kamerama, co nás radí. Možná se může objevit argument jako třeba umrnul versus CDčka, že tady my tomu soukromě říkáme, že vynikání plošky se nebude, jako je to analogové tepíčko. Ale v podstatě všechno se dá tak už nahradit i počítače, i nějaký šuby a nějaká struktura papíru a podobně. Takže jako, co se týče pohodlnosti a ekonomičnosti výroby, tak jsme fakt na žádnou nevýhodu nepřišli. A teď přijdeme k animaci, my říkáme, jak je databázová. Mluvíme si o tom. pozici ve stejné fázi, aby to napojení bylo dokonalé.
je tady u tohle přístupu hodně důležitá příprava režiséra, případně s výtvarníkem, který by si měli dopředu opravdu velmi dobře rozmyslet, co vlastně chtějí, a potom třeba po měsíci ve střižně by zjistili, že vlastně potřebují ještě nějaké pokudy, takže měli by opravdu hodně rozmyšlený dopředu. A pak třeba si k tomu vracet jenom, dejme tomu, třeba oplatky, tak jednou za rok zhruba vrátíme a doděláme jenom pár nějakých pohybů, nebo třeba sezónních nějakých jinglů typu Vánoce, léto a podobně. Co se týče databázové animace, funguje to i tak, že musíte mít animované ty figury úplně v celku, ale můžete mít naanimovaný třeba jeho jejich části. V tomto případě máte několik druhů pohybů vlasů a jenom si vyberete, který z těch pohybů použijete na figuře. Stejně tak můžete mít jedno tělíčko, na kterém stříháte několik hlaviček s různými obličeji, různé otočky a podobně. Výhoda té databázové animace je v podstatě v tom, že je neomezená. Protože cokoliv znovu vytvoříte, nebo cokoliv vytvoříte nového, tak určitě do té databáze uložíte a můžete to propojovat s těma ostatníma animacemi, co už máte hotový. V tomto případě, v případě této figurky, která je z pořadu tam, až takhle dopodrobná rozebranou figurku třeba do střižny neposíláme. Opět poskládáme podle jejich přání, podle přání režiséra pohyby, které potřebuje. Protože na čím drobnější kousky tu figuru rozeberete, tak pak se o to hůř v té střižně nebo o to déle v té střižně je to jako skládá do těch celků. Ještě bych povedal, že tenhle přístup se samozřejmě používá pro nějaký cykly, jo? Takže třeba nějaký tohle, tam je dětský týden. Takže tam ta výroba opravdu frčí celý rok, prostě většinou to teda stříhají v nějakých blocích, ale vysílá se to pak co týden to nový díl. Takže tam, kdybychom měli opravdu animovat ty animace unikátně, tak to už bychom pak nedělali nic jiného, ale to je strašně drahý. Takže je opravdu výhodný se na tom začátku zamyslet a když tam něco takového chci, tak si to připravit a dopomit a udělat nějakou takovou animaci. Výhody nevýhody, většinou jsme je zmínili, je to především ta úspora času a finančních prostředků, kdy pokud máte všechno správně připraveno, pan režisér ví, co chce, pan výtvarník ví, co chce, produkce ví, co chce, pak není problém v relativně krátkém čase vytvořit animace, které s tím se sebou kombinujete dál. Opravdu tímto způsobem je možno tvořit ty konečné série, ať už pohybů nebo celých animací, včetně interakcí s prostředím, ale opět platí, že je potřeba všechno mít promyšlené. Hodí se to pro digitální položkovou i kreslenou animaci, to jsme si vlastně ukázali na případu toho týra, který je kompletně kreslený, tam jsme si vystačili vlastně s jedinou tou postavičkou rozřezenou na několik částí a z té jedné fáze vlastně lze vytvořit nekonečně mnoho dalších kombinací a dalších pojmů. Nehodí se to opravdu pro každý výtvarný záměr, pokud výtvarník nebo animátor nebo režisér mají takové ty představy o nějaké rozmáchlé animace, která je unikátní v každé své fázi, v každém svém frameu, tak tam se to opravdu nehodí. Pokud je nutné mít tu přípravu dovedenou v podstatě do dokonalosti, je to celé postavené prostě na to, že to skládáte
zároveň musíte počítat s tím, že když to jednou vytvoříte, tak je zbytečné, aby to v té databázi někde hnělo, někde na dně. A znovu prostě tu sekvenci, kterou jste vytvořili, použijete někde jinde, to se jde něco obohatíte. A takhle prostě vytváříte dál. Jak řekla Anička, hodí se to u těch cyklických pořadů, ale nevylučuje to i možnost vytvoření nějakého jednoduššího seriálu, kde se pracuje pořád s těma samýma figurama. Ono se vlastně tenhle ten přístup z části používá i u večerních škol, kdy málo který večerníček skončí po první řadě. Většinou v pět třeba, teď mě napadají tarbíci, tak tam už se dělá to už třetí řada. A my si vlastně ve skoro naší práci archivujeme, ať už na papíry, které se často teda zničejí, anebo v rámci nějakých jako projektů na digitálních obložištích nebo na nějakých páskách. A my pak vlastně můžeme, když se s produkcí domluvíme, že to jako zaarchivujeme, tak pak můžeme vlastně i za několik let, když děláme nějakou další řadu seriálu, tak se vlastně vrátit k tomu původním pohybu a režisér si může vybrat, který třeba běhy, hůze nebo skoky a podobně se mu třeba v té první řadě líbily. A aby se to nemuselo animovat znova, tak se vlastně využijou v té nový řadě. No. Není to podle mě nic špatného, může to akorát pomoct produkci a plánování. Tohle bylo asi všechno, co slyče naší technologie, teď bych si jenom tady dělal malé produkční okénko. V podstatě samozřejmě nejzásadnější složkou práce produkčního v animovaném studiu je odhadovat náročnost projektu, hlídat nějaké termíny, harmonogramy a vytvářet rozpočty, které dále posíláme produkci toho samotného pořadu. Při zvolbě toho rozpočtu nebo při přemýšlení nad náročností projektu samozřejmě zohledňujeme několik aspektů, z nichž tady nejdůležitější mám vypsaný. Animační technika, to je jasný, samozřejmě jinak náročná je klasická animace na papíry, digitalizace, všechno řekli kontury a podobně, a jinak náročná a drahá je, dejme tomu, plošková animace, která je nesrovnatelně jednodušší a následně teda levnější a vlastně do ní jsou je zapojeno i větší množství lidí. Pak znamenáme samozřejmě stopáže. Obvyklá stopáž nějakých animovaných seriálů u nás je tak 8 až 10 minut. A pak děláme různé znělky nebo krátké animace do těch dokumentů, protože to jsou většinou jednotky až desítky vteřin. Samozřejmě potom, když se uvažuje o výrobě nějaké série, tak pro nás je výhodnější dělat víc díl naraz. Obvykle se dělá nějakých jako 8 dílů na sérii. Nám, kdyby někdo řekl, vyrobte 16 dílů toho samého, tak my budeme jenom rádi, protože je to jako lepší, ty animátoři to najednou dostanou do ruky, máme všechno připravené, nemusíme nic vyarchivovat a můžeme vlastně tu dvojnásobnou stopáž tom seriálu vyrobit dřív, než se k tomu třeba vracet za 3 roky. A vlastně ty animátoři si to musí učit vlastně nebo dostávat to ruky znova. Příprava, to je naše mantra, protože příprava je opravdu strašně důležitá. A nejenom ty datovázové animace, ale i kreslený nebo uploškový. Protože samozřejmě to, co se všechno vychytá v té přípravě, jak už je to příprava storyboardu, nějakých animatiků, výtvarných podkladů, nebo i příprava harmonogramu, tak potom hodně ulehčuje při té samotné výrobě. Samozřejmě stává se to, je to vlastně na dnem pořádku, že se potom v průběhu výroby ukáže, že nějaký přístup nebo něco, co vypadalo dobře na papíře, tak nevypadá dobře v reálu, ale to je jako normální, s tím musím bojovat, ale apelujeme u produkcí na to, aby s těma tvůrcima si dali fakt záležit v těch přípravných věcech. Do té přípravy patří samozřejmě výtvarné typy pozadí. Na pozadí se lepší zapomíná, existují třeba v podobě nějakých jako návrhů. A opravdu je lepší, když velká většina z nich je připravená ještě před začátkem té výroby, protože potom se může i ta výroba nějakým způsobem zaseknout na tom, že už bychom mohli nějaký závěry kompozitovat, ale nemáme pozadí. A to pak samozřejmě přináší nějaký
časové zpoždění a podobně a jenom to všichni nervózní. Nehledě na to, že je to lepší třeba i pro ty animátory, když vědí, na co mají animovat, nemají jenom nějaké anonymní útary, které pak třeba vůbec nekorespondují s tím reálným pozorním, který je potom hotový, třeba od toho výtvarníka. No, technická dokumentace, to je jasný, jsou nějaké jako formáty a vůbec naplánování vlastně toho, jak, jak ta technologie, ty výroby bude probíhat. A profesní kázeň, to je naše oblíbené. Poslední dobu to třeba vidíme u výtvarníků, který nám dodávají podklady třeba jako nějaký photoshopový projekty, kde jsou třeba, ať už třeba rozřezané fotky, obrázky, jako jsme viděli tam toho Musa, nebo vyloženě vytvořený nějaký třeba puškový loutky, tak hodně záseků se stává na tom, že vlastně ty podklady jsou třeba nedostatečně rozřezané nebo ty vrstvy začištěné. A my pak můžeme strávit spoustu času na tom, že vlastně teprve si připravujeme už připravený podklady od výtvarníka tak, aby jsme s nimi mohli animovat. Na to se často zapomíná a snažíme na to vždycky na začátku upozorňovat, ale nevím, že se to daří. Nenápadně si vychováváme. Tady jsou nějaký jenom hlavní prostě rozpočtu, to asi není zase tak jako zajímavý, ale my jsme o nějaký půjčí. Technická příprava, to je přesně to, co jsem říkala, oprava těch třeba photoshopových nebo jiných příkladů, čištění, jejich rozřezávání, nějaký retuše. Výroba animace samotná, tak samozřejmě tam pak komunikujeme hodně s výsem a plánujeme to podle samozřejmě nasazujeme na to animátory, který jako, ať už mají zkušenost s troškou nebo s kreslou a podobně. Každý má samozřejmě jiný rejt a podobně. Postprodukce animace, kontrolování, kolorování, compositing, mohli bychom do toho ještě případně zahrnout ty barevné korekce, které většinou ale nejsou. Render, to bývá hodně opomíjená složka rozpočtu. Nejde tam až tolik o čas toho samotného animátora, který tak samozřejmě ty výsledné rendery musí nějak zkontrolovat, ale jde o ten storový čas, protože samozřejmě by se měl nějakým způsobem produkci zjišťovat i to, když ten stroj třeba přes noc renderuje nějaký animace a podobně. Pomocné práce, no, tak to je prostě konverzita taková. To je asi za nás tak trošku všechno, tak máte někde nějaký dotazy? Jo, čekala jsem tuto otázku. Byli jsme rádi, nejsme úplně kompetentní na tohle odpovídat. My jsme opravdu jako výrobní složka, který se dostávají vlastně ty projekty až potom, co projdou veškerým schvalovacím kolečkem. Samozřejmě si k nám dostávají různýma jako potrubníma poštama nějaký informace, co se tak jako zhruba plánuje, no tak v zásadě to jsou večerníčky a nějaký dokumentární série. Ale co se týče jako toho, jak nám vlastně ty projekty přicházejí, tak všechno je to vlastně přes tvůrčí centra. Dramaturgy, který vlastně ať už jako vyvíjejí vlastní náměty nebo se jim scházejí zvenku a tam se to všechno rozhoduje na těch programových hrách a tak. My opravdu jako o tom moc nevíme. My to bohužel neovlivníme. I když bychom třeba někdy rádi. My to všechno vyrobíme, ale neovlivníme. Samozřejmě my u nás anebo jsme toho schopni i jakoby animujeme, ale nemáme zatím tolik lidských kapacit na to, aby jsme zvládli třeba udělat samotný seriál. Samozřejmě, kdybychom to měli dostatečně dopředu a nějak byli schopni se na to připravit, tak si myslím, že to můžeme zvládnout. Ale zatím si myslím, že to je ve fázi, že, nám, že ty animace nám budou vydávat zvedu. Částečně, určitě můžeme jako nějaký, můžou sedět určitě i na nás,
samozřejmě se můžeme mluvit o všelijakým pojitickinám, ale i naše jako strojové kapacity jsou do točné míry omezené. No. Ono těch softwarů zase tolik není a je to určitě na domluvě s produkcí. V těch přípravných pracech na tom se domluvit, koho mají v merku, kdo by pro ně animoval a domluvit se na těch technologických záležitostech. No. Tam je potom spíš na domluvě, jakým způsobem my budeme rozdávat ty podklady. Jestli to budou digitální obrázky, které všechny budou mít nějaký stejný technický parametry, a pak je jedno, jak ten animátor je vyrobí. A nebo jestli třeba být kompatibilní opravdu v tom animačním softwaru, kde ty animace přijdou toho animátora už rovnou jako načasovaný, jako nějaký soubor, nějaká složka, kterou my vložíme do toho softwaru a třeba jenom vykolujeme. Já se tam máme tři kmenové zaměstnance. Já nevím. A potom nějaký externisty. Jo, je to externisty, ale je to početně tak jeden až pět, který s náma spolu pracují. My vlastně jsme přešli nedávno z programu Animo. Přešli na italský software Tools. A ten právě zachovává tu možnost tam zpracovat i ty animace na papíry. Všechny ostatní třeba Tools nebo takhle, tak ten to nemá. Takže proto jsme vybrali ten Tools. A jako v
poslední době se trošku, protože i ty mladí, co chodí k nám animovat nebo s námi nějak spolupracujou, tak všichni jdou v after. Takže jako nebráníme se tomu, jsme radši za využívání toho tůmcu, který je jako pro to přímo určený, ale nebráníme se ani tomu, když někdo dělá na after. A samozřejmě jenom Photoshop. No, odvíjí se to samozřejmě jako rozpočet jako samotného pořadu jako celého. My vždycky dodáváme dílčí rozpočet za to, co u nás se dělá. Třeba u Trpíku my se podívíme na tý, jakoby, na to zpracování, na tý postprodukci. Takže vlastně nám přijdou animace na papíru a potom, co je o tom, tak to my rozpočtujeme. Jinak rozpočet na celý seriál, potom samozřejmě dělá produkce pořadu a tam jsou zahrnutý složky jako samozřejmě dílčí rozpočty od všech těch složek, takže od nás, od animátorů externích, který to kreslí na ty papíry, od dodavatelských firm na papíry, na lochy a podobně, na zvukaře, na lochy, na hudbu. Asi tak. Prosím. No. No, to pak samozřejmě záleží na té komunikaci, do toho by se nerada. Jako levný to není, ale samozřejmě je to prostě jako o nějakém srovnání, prostě jako každá nějaká audiovizuální tvorba chce svoje, protože je to jako velká dramatika, nebo animovaný film, nebo... Možná nebude říct, že ta láska by možná byla prvnější cikra v poledne, kdyby se to bylo věčka, pojďá, že se určitě zná, to je úplně nevzpůsobí. Děkujeme. 12.59. A budeme se třeba někdo. Děkujeme.